Já jsem Elvis a hraju na basu. Já jsem Venca, přezdívají mě Venca, říkají mi Venca, ale chtěl bych, aby mi říkali Venda. Hraju doprovod kytaru, zpívám a přeju všem pořádný poslech. Já jsem Méďa, Méďa mi jaký říkají, no, hraju kytaru, solo. Nechci zpívat, oni mě do toho nutějí, takže musím se snažit zpívat, no, trošku zpívám, no, jinak tvořím bovko. No, tak já jsem Martin a říkej mi Bindia a hru na bicí, no, a občas tam něco zařvu do mikráku. Kdy a jak vznikla kapela Riverside Project? Jako kde vznikla, to je jasný, vznikla v Katovicích, to jako to, nikde jinde to ani nejde. Ale kdy? To budou už dva roky, že jo, to budou dva roky, tři dva roky jednoho krásného léta, tak prostě se všechny peníze dali dohromady a za ty se koupil aparát. Každý si to rozdělil podle toho, co se mu líbilo. Najednou jsme zjistili, že by se s tím nechalo i něco dělat. Tak jsme začali tam nějak to, no. Začalo u Pepy Plechatek, jako. On tam měl ségru a jeho ségra měla kytaru na praváka, samozřejmě. A my jsme jako tam hráli, když jsme pařili Tekena, jo. Jestli jak můžu mluvit jako do té kamery, jo. Tak, a to je všechno už, tak zase... To jde o to, že on je náš, já si to třeba jsem jako kapelník, ale on je záznamník náš, jo. Kronikář takovej, takže to byla spíš otázka na něj. My hrajeme alternativ, rock. No, to je asi všechno. Jsme každý z jiného těsta, takže to máme jako na příštím rockovým stylem. Něco tvrdší, něco jednodušší, rytmický, melodický. Nemáme to vyhraněný, no. Takže skládá Venca hudbu a slova většinou, to znamená on, většinou složí muziku, dá nám jí. On chce, abyste mu řekli Venda. Promiň, takže to skládá Venda a většinou to složí, dá nám to, co složil, my si to buď upravíme nebo ne. Ale pak celkově jako to začalo tak, že vlastně, aby jsme ten vlak rozjeli, jo, jak se říká, tak to nám pomohl prostě tady kluků Bindrů táta, prostě Bindrů starší. Protože přines prostě do zkušebny zpěvník, jo, jako sešítek prostě, kde měl básničky a tohleto prostě z těch jeho mladých let, jo. A vlastně tam i vzniknul ta skladba Šmírák, protože to je fakt jako z 99% jeho text, jo, to mu nemůžeme upřít zase, jo. To je. A vlastně od téhle chvíle prostě tak jsme se trošku jako od toho napojili na to svý a jeli jsme tak. Yeah.
Yeah, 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 y